Adame! Lehni si. Teď by tu vytopený. Super. Já myslím, že ti stojí v závěru. Takže to budou mít ty, co jsou pod ním a pěkně vytopení. Jak jsem to říkal, chudáci, elektronika. Právě. Jo, konč beru. Ne, kvůli plynu. A oni nesmějí otevřít dveře, takže musí začít hasit zvenku. Že když se otevřou dveře, tak tlaková vlna. Já to taky nevěděl, on mi to vysvětloval kamarád, co je u profíků. Aby nabral ten. Asi hadici rovnou. Natáhnul. A koš. Nebo vezme rovnou na předek. Na beton. A tahy to jenom dva. No hurá. Velitel se uráčil. Chlape, nemáš sílu. Ještě knedlíky by to chtělo papat. Jo, tady.
pěnou, ana. Teď jestli tam někdo je nebo není. Tam někdo je, tak je uvozen. On tak je mrtvej. Jo, už je v koši. Pojď já tomu zajít si nahoru. Tak vydělejte ty varo. Za chvilku bude povolný. A plyn je tam. Doufám, že ho zavřeli. Tady to jsou jak velký byty, jedna jedna. Tam nikdo nebude. A musel to být pěkně, pěkný tak, když je okno v prdeli. Asi se už dostali dovnitř. Slítá oknem. Tady hadici poslovek a... Tím to musí být hydrant s každým patřem. Dýcháče, šup! A nikoho tam nepustí do toho hladu. Už jede. Tak někdo má hezký prázdniny, no. Tak co tam stalo? To trvalo pěkně dlouho. Než přijeli. To tak přijeli až z Krmic, ne ty varo? Do té elektrárny. Je to houpačka, je to houpačka, je to tlak. Ty jak na těch labutí.
WC a vodu. Jo, ani co se napoukli. Se domluví vysílačkama. Nebo rukama, nohama. Já to tam jdu ještě teďkon večer dát. Jedice narvaný vody. Thank you.